Tak prohráli jsme, já si myslím, že jsme prohráli s mužstvem, který asi tady bylo, si myslím, nejlepší, nejsilnější soupeř, který byl hodně dobře organizovaný, měl velmi rychlej přechod do útoku a hodně silný ty hráči na puku, těžko se jim odebírali puky a můžu říct, že já musím sklonit poklonu po těch třech dnech, po těch vlastně třetí zápas ve třech dnech a ty kluci bojovali jako. Tak já jsem spokojený, nám to ukázalo všechno, co jsme chtěli vidět, hlavně nám to ukázalo dobrou připravenost toho mužstva, no, že jsme připravení, dá se říct, jak fyzicky, tak i takticky už. Asi především pochval zasluhy defenzíva, za celý turnaj jsme dostali pouze 4 branky ve 3 zápasech, tak... Já si myslím, že oba golmani si zaslouží absolutorium a i ta obraná hra, samozřejmě nějaký ty okýnka se tam našly, ale většinou to bylo perfektní. Nám ještě generálka se Zlínem přesto tenhle turnaj už naznačil vám určité... Tak musel mi naznačit, nebo musel to už nějakým způsobem se ukázalo, s jakýma těma hráčama můžeme počítat, s kterýma ne.